Když jsme v minulém týdnu mířili na zámek na vernisáž výstavy obrazů Iriny Slámové, netušili jsme, že na její tvorbu narazíme hned vedle vchodu u dveří, kde je nainstalovaný půvabný betlém. Tohle z té práce, vlastně, za kterou vděčím panu Voltrovi, protože kdysi řekl, paní Slámová, namalujte betlém. Jak zněla odpověď? Já ho namaluju, ale vy si ho vždycky vystřihnete a postavíte. Od té doby každoročně do betléma pár figurek přibude. Letos například pan starosta a také bratři Rumplerové, malíř a sochař, známé umělecké osobnosti z historie našeho města. A co si paní Irena připravila pro svou výstavu na zámku? Mám tam práce za poslední 2 roky zhruba. Uvědomila jsem si, jak je svět nádherný, když vlastně jsem překonala nemoc. Velká plátna, keramické kachle i drobné práce prozrazují na autorku nejen hluboký duchovní prožitek, ale také vzácné souznění s okolní přírodou. Mám zahradu u domu a vlastně bydlím v přírodě. Máme už výhled do aleje a na stromy a na krásu, na oblohu, na všechno krásné, co tam je. Vlastně příroda je nádherná. Akorát si vždycky říkám, maluju ty kytky a říkám si, jsou tak nádherný a mám pocit, že se mi nikdy nepodaří je namalovat tak, jak bych chtěla. Výstava obrazů Iriny Slámové je poslední letošní a zároveň první v příštím roce. Na co se tedy můžete v budoucnu těšit a jak jsou pořadatelé spokojeni s letošní sezónou? Pokud jde o úspěšnost výstav, tak nejúspěšnější byla výstava Hlavolamy, protože ta byla interaktivní, navíc byla přes sezónu, také s tímto úmyslem jsme výstavu na zámku udělali a lákala poměrně hodně návštěvníků. Zejména tachovské pak zaujala výstava Tachov na starých pohlednicích a ti se určitě můžou těšit na podobnou výstavu plánovanou na příští rok, Zámek na fotografiích a plánech. Ale pozornost si určitě zaslouží i další připravované výstavy. Na léto připravujeme vlastně výstavu jak pro dospělé, tak pro děti. Měla by to být výstava ze soukromé sbírky pána, který má spoustu medvídků. A určitě vás zaujme i výstava Mozaik Ireny Budweiserové spojené s jejím koncertem. Jen v závěru ještě připomínáme, že teď máte příležitost podívat se na zámku na tvorbu tachovské výtvarnice Iriny Slámové. Thank you.